Po zápase s Kolínem poprosím o zhodnocení zápasu trenéra hosti. Prosím, pane trenére. Tak já musím v první řadě pogratulovat domácím velmi dobrému výkonu a k jejich bodům, i když nás to samozřejmě mrzí po tak dlouhé cestě, zase prohrál o gól, je to náš čtvrtý zápas v řadě, co jsme prohráli o gól, ale jako co můžu našim hráčům vytknout, prostě makali, dřeli, prostě domáci byli o jeden gól lepší a myslím si, že ale zaslouženě vyhráli. Honza Veselý se těžko zhledal z ledu, obnovil si to zranění, nebo jak na tom je? Tak, jestli jsem ty řekl, že gratuluju domácím ke třem bodům, tak to mě samozřejmě jako trenéra štve, ale co mě štve, je teda to zranění Honzy. Neříkám, že to byl faul, bylo to nezaviněný, ale to Honza si prošel hroznou útrapou a tři měsíce vlastně od půlky srpna má rodil, teď se dostal už do nějaký kondice, už začal hrát zápasy a já mám velkou obavu, že ukončil sezonu. Já myslím, že to je špatný s ním teda. Mě by zajímala ještě nějaká věc, co změnit na té hře, pořád je to o gól. Víc času starším klukům, vím, že tam ti kluci už mají mnohdy přes 20-25 minut, ať už je to Husa, Kukla nebo dneska Veselý, který nedohrál. Jo, tak určitě, samozřejmě ty starší mají víc času, ale my děláme hrozně laciné chyby. My děláme laciné chyby, které tyhle ty zkušené mužstva, když se podíváme na soupisku dneska domácích, kolik hráčů hrálo extraligu a tak dále, a kolik našich, a kolik vůbec našich hrálo první ligu, jo, tak prostě tam ty zkušenosti nejsou. A já mám takovou obavu, že máme v hlavě takový vnitřní strach, že toho góla vždycky dostaneme nějakýho pitomí a že nějakou blbou chybu uděláme. A my jsme je zase udělali, že jo, v přesilovce a udělali to zkušený hráči, který už mají něco za sebou, udělali chybu teď v závěru, nebo když domácí dali na 3-2, tak nás tak lehce objede přes mantinel. To jsou prostě chyby, které se nesmí stát a samozřejmě domácí tou kvalitou zkušeností to dokážou potrestat a to se jim povedlo, no, bohužel. Já se zeptám, že takhle je pro vás výhrou, že se letos šance ligy nepadá, nebo ne? I když Kolín říkal před sezónou, že by byl radši, kdyby se padalo. Tak my jsme že jo, do šance ligy postoupili, dá se říct, nějakou administrativu. My jsme sice vyhráli skupinu, ale nehrála se žádná baráž, to všichni víme. Byli jsme posunuti do šance ligy. Tu město nám pomohlo v tom, že jsme do té šance ligy vstoupili. Jestli je pro nás výhoda, že se padá nebo nepadá, my na to takhle ani nekoukali. My jsme do toho šli s tím, že se bude sestupovat. A že uděláme všechno pro to, aby jsme byli úspěšní a nesestoupili jsme. Jo. My teď sice máme málo bodů, ale když se podíváme na výsledky, ať to je v Havířově o góla, na Porubě o góla, prohráli jsme v Benátkách, který před chvilinkou byli první v tabulce, zase o góla a nemuseli jsme prohrát. Ano, dneska byli domácí lepší, já to řeknu, ale v Porubě si myslím, že jsme mohli bodovat, v Benátkách minimálně taky bodovat. Prostě máme trošinku smůly. Možná, jestli vybíráme nějakou nováčkovskou daň za tohle z toho, ale já věřím tomu, že ty kluci jsou obrovský pracanti a že když takhle budou pokračovat dál, že se to obrátí a že zas my ty zápasy budeme vyhrávat. Děkuji a šťastnou cestu domů. Já taky děkuji.